Taky už jste se někdy probudili celý bolavý? Mě už to tedy přestalo bavit. Proto jsem navštívila studio zdravého spánku na showroomu společnosti Deho a dnes se jdu zeptat slečny Johany, jak si vybrat tu nejlepší matraci. Matraci vybíráme podle toho, abyste měla tělo v jedné linii, aby vám vyhovovalo, aby vám netlačilo rameno nikde, takže určitě bude nejlepší, když to nejdřív vyzkoušíme. Ale nejdřív se vás zeptám, bude lepší pro vás měkčí matrace nebo tvrdší? Já raději spím na tvrdší matraci. Výborně, tak si vyzkoušíme tady tuhle tu matraci a nejdříve vybereme správný polštář. Tady u toho polštáře vidím, že už máte hlavu hodně nahoře, proto vyzkoušíme nižší polštář, který by vám mohl lépe sedět. Vyzkoušejte tento. Tady u toho polštáře taky sama vidím, že už máte tělo v jedné linii, máte ho v jedné ose. Ještě vás poprosím, abyste se lehla na bok. U toho ležení je vlastně důležité, abyste měla tělo v jedné ose, aby vám nikde nic nepropadalo, aby vás netlačilo rameno a abyste neměla hlavu zalomenou. Tady u vás vidím, že máte krásnou linii držení těla. No a mě by ještě zajímalo, pokud budu mít partnera, který má raději měkčí matrace, tomu musím koupit jeho? Nemusíte, máme tady právě kolekci, kde máme duální jádro. Každý můžete mít jiný komfort ležení a obou vám to bude vyhovovat a spojené to budete mít tahem, kde jsou 2 cm paměťové pěny a budete mít jednu manželskou postel. Takže nejlépe si vyberete matraci tak, že si ji sami přijdete vyzkoušet, stejně jako já.